Takže vlastně tím největším rizikem pro Indiány, dalo by se říct, ta naše západní civilizace. No samozřejmě, pochopitelně, jo, protože my vyrábíme a my ničíme přírodu. My nežijeme podle přírodních zákonů, ale podle našich zákonů. To znamená, nějaký člověk napsal zákon, ale ten správný zákon píše příroda. A tam je ta pravda. Ta pravda je v přírodě. Jo? Ten tygr, ten jaguár, ta opice, ta ví, jak má žít. Ta má svoje zákony. Ano, my říkáme zákony džungle. Ano. A teď se tomu posmíváme. Ale ty zákony džungle jsou pravdivý. Jo? Ano, život je tvrdý. Jo? A mnohdy ta džungle u nás je daleko horší, než ta jejich džungle. Podívejme se do té historie, na ty naše války a všechno. Tam jsou, když tak jsou bitvy. Gentlemanské bitvy. Jo? Tam nejsou takový ty vyhlazovací války. Jo?